Krásný večer. Krásný večer všem. Je tady další den, kdy se společně potkáváme. Je tady další den, kdy se setkáváme u naší společné meditace, u našeho společného sdílení, u našeho napojení se na sebe. Další den, kdy se tady spolu spojíme a budeme si spolu vykládat o životě, o tom, jak zůstat ve svém středu, o tom, jak se naladit na ten náš životní prostor, a dnes o to silněji, že je ten nádherný svátek Beltane, kdy je to noc ohňů, noc přechodu do letního období, a ještě víc to samozřejmě rozeberu, až se nás připojí víc. Vítám tady všechny známé tváře, už jsem viděl, že tam se hlásí Monika, takže zdravím Robiška domů, ahoj. Zdravím samozřejmě Libora, Anetku, zdravím Lenču, viděl jsem rodiče, takže zdravím rodiče do Ostravy, ahoj mami, ahoj tati. A zdravím vás všechny ostatní, vidím tady Ivanku z cukrárny a všechny další. Monču z jihu, Moravy, Marky a všechny vás další. Vítejte, přátelé. Jaký jste měli den? Napište mi, jak jste si užili dnešní den, co nového jste zažili, prožili, jak jste trávili dnešní den. Já jsem měl tak jako krásný den, protože nejdřív svítilo sluníčko, pak tady se docela honily mraky. Stihl jsem si trošku posekat zahradu a u toho jsem se naladil na tu krásu přírody, která dneska se opravdu budila. I když tady ty mraky lítaly všelijak, tak ptáci mi tady pod oknem celý den nádherně zpívali a bylo to krásné. Bylo to krásné spojení s přírodou, takže jsem si trošku popracoval na zahradě a u toho jsem se ladil na ten dnešní den. Dnešní den, který si myslím, že je velkým. Samozřejmě církev ten dnešní den nazvala čarodějnicemi, páním čarodějnic a podobně, ale budeme se dneska bavit o tom, že to je hodně hlubší zvyk. Je to zvyk vlastně našich původních předků a byla to oslava nového života. Beltane původně, ať už se to nazveme Valpružina noc nebo Filipo-Jakubská noc, tak Beltane vlastně původně byl svátek světla, plodnosti, nového života. A tímhle směrem bych to chtěl směřovat, protože nemám chuť to směřovat na způsob pálení čarodějnic, protože jsem ze severní Moravy a u nás tam boblik, kterého asi znáte, skladiva na čarodějnice, docela řádil na Jesenicku. A myslím si, že tohle, tenhle zvyk má zbytečně jakoby právě tuhle negativní energii toho upalování těch úžasných žen, které byly bylinkářky, kořenářky, vědmy, porodní báby. A já bych to chtěl právě spíš zasvětit tomu nádhernému svátku léta, tvoření, zrození, plodnosti. A tímhle směrem bych to dneska chtěl koncipovat, protože byl to opravdu nádherný svátek, kdy vlastně už naši dávní předkové, přichází to, že z oblastí Galů, Keltů, se scházeli kolem ohňu a slavili vlastně probouzení přírody. Je to vlastně svátek, kdy příroda už je probuzena a přechází do té nejplodnější části. Takže tím směrem bych to chtěl dneska vést a ne tím vlastně nábožensko pojatým, ale naopak tímhle krásným spojením s přírodou. Pište mi, co je u vás nového, pište mi, jak trávíte dneska vy den. Já jsem ho měl inspirativní, bavili jsme se o krásných věcech, zase jak mi píšete, jak s váma sdílím, tak to bylo moc milé vykládání si právě i o tom dnešku, protože ten dnešek vlastně je o té plodnosti, je o těch vztazích, takže jsme rozebírali i vlastně jak se dívat na vztahy, jak se dívat na s tím vlastně související záležitosti partnerství. Takže je to ten krásný pohled na rovnováhu vašeho otevřeného srdce, které v tu chvíli může vlastně
ještě víc tvořit, ještě více spojit s přírodou. A i proto jsem dneska v zeleném, protože je to právě to spojení s přírodou. Je to to spojení vlastně s matkou zemí a dávní Keltové se vždycky oblíkali co nejvíc do zelena, což potom samozřejmě církev potlačovala, ale my už dneska se církvovat nemusíme. Dneska už se oficiálně neupaluje, byť se snaží, dejme tomu, jak jsme se o tom bavili včera, někteří křižovat aspoň kohokoliv, kdo nesouhlasí s oficiálním názorem třeba na internetu, ale to s náma už nesouvisí. To už není naše. Takže já vás tady ještě jednou všechny vítám. A než se dostanu k samotným čarodějnicím, zase bych se pustil do pár citátů s tímhle souvisejících, protože, jak jsem říkal, budeme se dívat na to z pohledu přírody a z pohledu vztahu, což vlastně oboje, ta krásná vztahová rovina potom té plodnosti, ale i plodnosti země, vlastně souvisí s tím dnešním dnem. Vrátím se k Freudovi. Ten řekl, snášet život zůstává přece první povinností všech žijících. Iluze ztrácejí jakoukoliv hodnotu, jestliže nám v tom překáží. A to je to, že vlastně my ten život snášíme z rovnováhu. Ten život přináší vše pozitivní, negativní, ale je to o tom, jaký my k tomu zaujmeme postoj. Je to o tom, jak vlastně my se naladíme na ten život, na to, co nám přináší, a když cokoliv vás vlastně v životě potká a zareagujete na to spíš tím pozitivním způsobem toho, že jste v rovnováze, že to přijímáte v rovnováze, tak pak to bude v pořádku. Takže to snášení toho života, tady myslí Freud, je právě o tom uvědomit si, že když budu v rovnováze, vše bude v pořádku. Ale musíme právě pracovat s těmi iluzemi, umět vystoupit z té hry iluzí a umět se zastabilizovat v sobě. Od něho skočím k Erichu Frommovi, který řekl, láska je aktivní péče o život a růst toho, co milujeme. Kde tato aktivní péče chybí, tam není láska. A tady bych se právě zastavil těch vztahů. To je ta aktivní péče o vztah. Každý vztah musíte zalévat, musíte umět v něm komunikovat, musíte umět se sladit. A když se sladíte správným způsobem, pak ten vztah můžete tvořit do nádherných výšin. Ale když o něho nebudete pečovat, když se mu nebudete věnovat, ten vztah samozřejmě začne skomírat. Tak jako rostlinka, kterou nezaléváte, tak jako právě vlastně vezmeme ten dnešní den, kdy vlastně je to o tom, že ta příroda nám dává to nejpodivější období. Tak právě i ten vztah vlastně může růst, když se mu budete věnovat vy, když mu dáte tomu vztahu tu pozornost, tu péči, budete ho zalévat, tak v tu chvíli ten vztah bude nádherný, krásný, tvořivý a můžete si ho modulovat, kam potřebujete, do těch nejkrásnějších představ o vztahu. A tady je to vlastně o tom právě, o tom zpracování si svého pohledu na lidi jako takové. A našel jsem od Fromma krásný citát, víra v jiné vrcholí vírou v lidstvo. A já vlastně čím víc za sebe pracuju, čím déle se čistím, zpracovávám, nastavuju, tak vlastně zjišťuju, že lidstvo je v podstatě dobré. Jenom ne vždy si to pamatuje, ne vždy to chápe, ne vždy dokáže to dát najevo, proto jsme se včera bavili o tom, že někteří to ještě nechápou, někteří mají potřebu mluvit nehezky o druhých, kritizovat, urážet, ale i tihle lidi jsou v podstatě dobří. Jenom pro své osobní traumata na to zapomněli. To je vlastně princip celého bulváru, veškerého toho, co nás učí urážet druhé, všímat si negací. Teď to vlastně můžou dělat pouze lidi, kteří mají sami takové mindráky a takové bolístky, že vlastně skrz své traumata, skrz svá hluboká zranění, místo aby si je zpracovali, tak to ukazují na druhých a uráží druhé. A když my z téhle hry vystoupíme, když my přestáváme s nimi hrát tuhle hru, tak máme vlastně víru i v ně, protože chápeme, že oni jsou pouze ublížené děti, kteří si neumí zpracovat své traumata a respekt. Respekt je to správné slovo, respekt a víra v to, že i v nich je něco dobrého, i v nich je to krásné. Když budeme mít tenhle respekt, tuhle lásku ke všem, tak chápeme i tyhle ublížené, zamindrákované
úzovkách chudáčky, protože oni na to vlastně nemůžou. Oni jenom nechtěli změnit sebe a tak raději pomlouvají druhé, uráží druhé, protože tím mají pocit, že se vyvýší. Ale pořád v nich zůstávají bloky, pořád v nich zůstávají tyhle hluboká traumata a to je to potom to smutné. Je, Ivanka říká, že teta s tetou mají krásných 60 let. Ivanko, moc zdravím a přeji stejčkovi a tetičce, ať vyslyší, vydrží spolu ještě dlouho. Takže víra je v podstatě o tom věřit v to, že všichni jsou dobří, všichni. A respektovat to, že někdo na to ještě zapomněl. Ale když si to uvědomíte, že všichni jsou dobří, tak vám nikdo nemůže ublížit, protože chápete, tak jako chápe matka, malé dítě, které tady kope nožičkama a nadává, tak my budeme chápat i tady tyhle vlastně nespracované, zamindrákované lidi, kteří ještě chtějí pomlouvat, chtějí ubližovat, vykřikují a upozorňují na druhé místo, aby pochopili, že mají zpracovat především sebe. Vždycky musíme jít do sebe. Takže to je to. Já vidím to dobro i v těchto lidech, jenom jako ta matka čekající, až to dítě se zpamatuje, já respektuju to, že jim to třeba ještě bude trvat dalších 50 životů. Je to v pořádku. Všichni máme svou cestu. A my, rodina světla, se tu potkáváme proto, že už jsme pochopili, že máme zpracovat sebe. Pochopili jsme, že máme měnit sebe a díky tomu už nemáme potřebu mluvit o těch druhých, už je neřešíme. Takže zamysleme se nad tím a pak zjistíme, že všichni jsou dobří. Učím je to právě respektovat a milovat všechny. Učím je to respektovat a milovat i ty, kteří na první pohled se tváří vlastně zle, dělají zlo. Ale co to je zlo? Zlo ublíží jenom tomu, kdo si nechá ublížit. A my nemusíme. To je to nejkrásnější. My nemusíme. Já tady vidím Zdeničku, kam si krásně psali na tomhle principu. Zdravím Zdeničku a Miňa a malého Samíka do Žiliny. O tom dneska vlastně mluvili. O tom, že ne každý vlastně i v té rodině nebo v těch blízkých musí pochopit. Ale my, když budeme mít respekt a trpělivost, takovou tu lásky plnou a vysvětlíme jim, že my nechceme se vtáhnout do té hry, že my ji hrát nebudeme, tak nakonec vystoupíme z té hry, byť je to třeba rodina. Byť je to jakkoliv jinak. Radku, těch 50 životů jsem říkal pro ty, co nechcou chápat, pro ty, co naopak chcou zůstávat v těch svých negacích. My už to chápeme, protože scházíme tady. No a podíváme se na další citáty. Přes naši nesmírnou touhu po lásce považujeme za důležité téměř vše kromě lásky. Přes naši nesmírnou touhu po lásce považujeme za nejdůležitější téměř vše kromě lásky. To je to uvědomění si, jak se pořád někam ženeme. Za prací, za výkony, za Bůh ví čím, místo, aby jsme pochopili, že tu lásku, když objevíme v sobě, tak tu lásku můžeme vyzařovat, přetahovat a můžeme tu lásku žít. Takže to je to, co říká hezky Dalaj Lama, jak celý život se za něčím honíme, až na konci života zjistíme, že to nejdůležitější jsme celou dobu měli. A my to tady začínáme chápat tím, že tady těch 50 večerů se scházíme, 50 večerů se na tohle téma bavíme, že nemusíme se nikam honit, nemusíme se hnát za výkony, můžeme být v sobě a skrz svou rovnováhu prožívat krásy života. A skočím od Freuda a Froma k Jungovi, který řekl, všechno, co nás dráždí na jiných, může vést k pochopení sebe sama. A to je to, co pro vám vlastně říkám, že když se na to podíváme z toho pohledu, že pořád nás ještě někdo dráždí, přemýšlejte, proč vás dráždí, přemýšlejte, co tam vlastně máte, ta nespracované negace vy, protože tak, jak jsme se bavili, že pokud někdo například bulvární deníky nebo všichni tyhle, co mají tendenci třeba na Facebooku, Twitteru a jinde urážet, proč urážejí? Protože vlastně nemají zpracovaného sebe a skrz sebe
a své bloky ukazují na druhých, ten má problém. Ale vlastně oni mají největší problém. Ale je to právě zpětná vaza pro nás. V okamžiku, kdy vás kdokoliv štve, kdokoliv vytáčí, kdokoliv ve vás vzbuzuje negativní emoce, tak v tu chvíli si jenom uvědomte, je to ve vás. Je to ve vás a nikde jinde. Změníte sebe, změníte svůj svět. Změníte své vyzařování, změníte svůj svět. Neřešte druhé, řešte sebe. Svět se bude točit pořád dál, slunce bude pořád vycházet, další beltajny budou přicházet, záleží, jak my to budeme vnímat. Zakončil by to ještě Jungem. Kdo se dívá ven, ten sní. Kdo se dívá dovnitř, ten se probouzí. A my se díváme dovnitř. Už mnoho večerů se díváme do sebe, do svého nitra, díváme se dovnitř. A právě proto, když se po tolik večerů díváme dovnitř, my se probouzíme ze své letargie, ze svých snů, ze svých starých programů a bloků a vycházíme do nových životů. A když se to tady celé potom jednou změní, když celá realita se vrátí zpátky k běžné funkci životů, tak možná se svět vrátí tam, kde byl, ale na druhou stranu, když vy změníte sebe, tak ať se svět vrátí kam chce. My zůstaneme ve své rovnováze. My se nemusíme vtáhnout zpátky do té hry. Tak, koukám, že tady máme bez tří lidí. O, máme 400. Zdravím Robiška. Robišku, ahoj. Kdo zdravíte Robiška pravidelně, můžete ho pozdravit. A pojďme meditovat. Přátelé, jdeme si hrát. Je, připojil se Žoli, zdravím Žoliho. Takže zítra je pátek, to už mě uvidíte i se Žolim. Žoli bude se mnou vysílat, jedu k němu do Prachatic a uděláme vám nějaké zase spíš veselé chlapské vysílání, protože zítra je 1. máj, takže zítra bude májová meditace, meditace lásky, meditace rozkvětlých květů. Věřím, že se budete líbat pod stromy a my vám s Žolim vymyslíme nějaké vtipné historky ze života o lásce, o tom, co by nám řekli my dva ke vztahům, což si myslím, že zase z toho může být takový nějaký náš vtipný happening. Tak, jdeme meditovat. Láska zítra, ale dneska byl time. Dneska noc ohňů, noc světla, která přechází právě vítáním přírody a plodnosti k zítřejšímu dni lásky. Dnešní noc je ta noc, kdy se to láme. Dnešní noc je noc, kdy právě dnes se oslavovala Matka Země, aby zítra se oslavoval Den lásky. Tak pojďme na to. Nalaďte se do sebe. Nalaďte se k sobě, do svého nitra. Je nás tu 404. To je krásné. Takže pojďme se ponořit do sebe. A nadechuj a vydechuj sílu našeho spojení. Nadechuj do sebe sílu nás všech a vydechuj ji zase zpátky k nám. Cítíš energii našeho spojení. Cítíš energii naší rodiny světla, která se tu schází každý den, aby jsme se napojili sami k sobě. Do svého středu, do svého nitra, aby jsme se spojili se svým nejčistším já, se svou božskou esencí, která zrcadlí v nás všech. Je to božské vědomí, ta božská energie, která je ve všem, v obrazu, ve světle, v kamenech, je v nás. To je ta energie vědomí, která je v nás ve všech. Naleď se do sebe, do tohoto středu. A pokud máte doma, připravme si ohýnek. Dnešní den je den ohňů. Takže tenhle oheň tady vkládám do našeho společného kruhu. Tenhle oheň bude zářit pro nás, pro všechny. Je to energie ohně, energie avalonského světla, kterou s Leničkou používáme na kurzech. Tím zdravím Leničku.
Je to energie světla, kterou vkládáme do našeho středu, aby rozzářila náš kruh. Je to náš posvátný oheň, který zapalujeme právě dnes společně. Sladíme se ve svém středu, ponoříme se do sebe a dýcháme energii nás všech. Nadechuj do sebe a vydechuj na oplátku k nám všem. A já opět roztáčím energii našeho spojení jako krásnou spirálu energie, která nejdříve probouzí tvou páteř a skrz tebe se roztáčí ve spirále energie mezi námi všemi. Cítíš energii našeho spojení, která vytváří tuhle spirálu energie světla. Nadechuj tuhle energii a vydechuj ji k nám všem. A opět, tak jako každý den, naruším hranici časoprostoru a celou naši skupinu světla, která sedí kolem kulatého stolu světla, na kterém září dnes pro nás zapálený avalonský oheň, přenáším doprostřed hlubokých českých lesů v době neurčité, v době, kdy Beltane byl čistým svátkem našich předků, v dobách dávných druidů, v dobách pradávných obyvatel naší oblasti, kteří ještě uměli pracovat s touto energií. V dobách, kdy v dnešní den byli vždycky vybráni dva zástupci, kteří byli bohem a bohyní pro celý kruh scházející se kolem tohoto světla. Jsme hluboko v lesích a kráčíme k náhorní plošině, kde jsou ještě pradávnější menhyry. Kráčíme společně lesem, tichým, krásným lesem, kde slyšíš pouze zvuky ptáků, a kráčíme na náhorní plošinu, plnou pradávní menhyrů, postavených do kruhu. A přicházíme tam všichni společně. Beltane je svátek radosti, svátek světla, plodnosti. Přicházíme tam společně a usedáme si spolu do kruhu našeho společného světla, do kruhu rodiny světla. Je to období tepla, období růstu, období plodnosti, období sklizně, období, kdy příroda začíná zářit energií hojnosti. Dnešní den odměňujeme i strážné bohy našich domů a našich příbytků, takže zapalujeme i svíčku pro ochranná božstva, která máte ve svých domech. Ohně pálené na Beltane mají za úkol všechny živé tvory, ať už jsou to zvířata nebo lidé, zbavit všeho nečistého. Po zimě se zbavujeme starých nečistot a otevíráme se létu. Létu plnému plodnosti a tvořivé síly. Zároveň nabývají na moci elementy přírody, víly, elfové, kteří jsou elementy radosti a tvoření. A my přizveme pradávného druida, aby nám zapálil toto avalonské světlo uprostřed těchto menhirů. A tento pradávný druid přichází, druid z oblasti Keltů, a zapaluje naše hranice. Nadechujeme do sebe sílu tohoto okamžiku. Zapaluj tento oheň ze strany severní, aby nám dal sílu.
nadechni do sebe sílu z ohně ze strany severní. Druid přechází na východ a pronáší: zapaluj tento oheň ze strany východní, aby nám přinesl světlo. Vdechuj do sebe sílu tohoto ohně. A druid přechází na jižní stranu a pronáší: zapaluj tento oheň ze strany jižní, aby nám přinesl teplo. A ty do sebe vdechuješ sílu, teplo a světlo. A druid přechází na stranu západní a pronáší: zapaluj tento oheň ze strany západní, aby nám přinesl porozumění. Vdechuješ do sebe i sílu tohoto porozumění. Sílu světla, porozumění, síly a očisty. V této pradávné druidské tradici se říkalo: čiň, co chceš, pokud to nikomu neuškodí. A my s tímto záměrem zapalujeme tento oheň, oheň Beltainu, abychom tvořili přesně to, co chceme, v zájmu lásky a světla. Pokud máte být jedinou malou svíčku, samozřejmě to stačí, ale pokud ji nemáte, vůbec to nevadí, hoří tady naše svíčka společná. Jak už jsem říkal, úkolem zasvěcení do období léta a světla je oddělení, očista a symbolický přechod přes vlastní symbolickou smrt do nového života. Do života tvořivého, plného energie. A tak i my si dnes společně projdeme touto očistou a otevřením se energii této očisty, energii tvoření. Druid se vrací mezi nás do našeho kruhu a my si volíme zástupce Boha a Bohyně, kteří byli tou nejčistší tvořivou silou. Oni jsou archetypem mužské a ženské energie, oni jsou archetypem té tvořivosti, plodnosti a zrození. A nejdříve nás napojují na spojení s prastarou silou přírody. Bude to rituál očisty ohněm. Vyzývají tě: zvol si jednu svou vlastnost, zlozvyk, chování, vzorec myšlení, který se ti nelíbí. Jakýkoliv svůj negativní zlozvyk nebo vlastnost, které se chceš zbavit. Samozřejmě neber si nic nereálného. Beltane je období krátké, jsou to poletní cykly. Tento cyklus je cyklus tvoření a plodnosti. Proto si zvol něco, čeho se chceš zbavit právě teď, jakýkoliv zlozvyk nebo negativní vlastnost, a ten si pojmenuj. A naladíme se na energii ohně a tento zlozvyk si uchopíme do představy panenky ze slámy. To bylo to pálení těchto panenek, které se poté dehonestovalo na čarodějnice. Ale my si nyní představíme slamovou panenku, do které vkládáme tento svůj zlozvyk a zapisujeme ho tam do ní. Pojmenuji si to, čeho se chceš zbavit, a pak to společně vložíme do ohně v našem středu. Pozoruj, jak tahle panenka ze slámy hoří a zbavuje tě tvého starého zlozvyku nebo negativní vlastnosti. A pozoruj, co to s tebou dělá.
jak se mění tvé vnitřní nastavení, jak se zbavuješ tímto očistným ohněm této negativní vlastnosti nebo nějakého zlozvyku. Pozoruj to právě teď. Pozoruj, jak se rozpouští tato vlastnost či zlozvyk v tomto ohni. Pozoruj to teď. Tento snopeček trávy se rozpouští na světlo, na energii světla a dává ti energii, tobě, energii tvořivou, překlenout se přes tyto své vlastní zlozvyky, přes tyto své vlastní negace. Měla by přijít nejčistší úleva, úleva právě teď. A přejdeme k druhému rituálu. Rituále muže a ženy, boha a bohyně. Pokud máš svého partnera či partnerku, představ si, jak tento rituál děláš s ním či s ní. A pokud partnera či partnerku nemáš, tak si představ svého ideálního partnera, partnerku a pojď se na tento rituál naladit s tím novým budoucím ideálním partnerem. Je to rituál oplodnění země, rituál, který přináší hojnost polím, lesům, úrodu, ale zároveň je to rituál spojení energií mužské a ženské. Představ si, jak s tímto svým partnerem či partnerkou stojíte u tohoto ohně. Stojíte spolu v našem středu a všichni vidí váš vlastní rituál spojení mužské a ženské energie, mužského a ženského aspektu, který spojujete v sobě, každý v sobě a zároveň společně. Je to zároveň rituál pro zdravou a silnou zvěř, rituál pro zdravé a silné zdraví v nás, rituál pro naše krásné děti, případně to je rituál nového početí. Pokud kdokoliv z vás plánuje početí, můžete tento rituál zaměřit i tímto směrem. K tomuto rituálu je vždycky vhodná i tekoucí voda a proto kolem našeho kruhu menhirů teče malý potůček. Malý potůček té nejčistší vody, která očišťuje. A tak v dnešní noc u tohoto avalonského posvátného ohně v kruhu menhirů vedle tekoucího potůčku pod jasnými hvězdami a hlubokým nebem zahajeme tento rituál vnitřního muže a vnitřní ženy, rituál boha a bohyně v nás. Díváte se jeden druhému do očí, pozorujete v očích partner a partnerky krásu a čistotu vašeho spojení. Pozorujete energii, která mezi vámi proudí. Energii, která je jenom pro vás dva.
A u toho ohně muž vyslovuje. Provedl si nás tmou ke světlu a my můžeme jít dál, šířit světlo a vyhánět tmu. A kněžka bohyně na to odpovídá. Já jsem ta, kdo přináší nový život. Otáčím jeho kolem, kynu těm, kdo jdou po jeho cestách. Láska je jiskrou života, je sváme, jen si ji všimnout. Láska je začátek a konec všeho a já jsem láska. Toto vzájemně k sobě pronáší archetyp Boha a bohyně v našem kruhu, toto vy spolu pronášíte jako partner a partnerka. Držíte se za ruce, díváte se do očí a ladíte se do své vlastní jednoty, do svého vlastního splynutí. Otevíráme své srdce této nejčistší lásce, energii tvoření a stvoření. Otevíráme se jí právě teď. Avalonské světlo z našeho ohně očišťuje všechno špatné a nefunkční v našich vztazích. Avalonské světlo mezi námi v kruhu těchto menhirů nás zbavuje všech obtíží v našich vztazích. A my se díváme své partnerce, svému partnerovi do očí a ladíme se jako yin a yang, jako mužský a ženský princip, jako dva elementy jednoho. Slazujeme v sobě mužský a ženský princip, který si zrcadlíme se svým duchovním partnerem a partnerkou právě teď. Cítíš, jak se v tobě slazují obě energie, mužská i ženská. Muž je mužem, který má v sobě něžnost a jemnost ženy. A žena je ženou, bohyní, která ale dokáže podepřít svého muže. V jednotě a harmonii úplný muž a úplná žena vytváří tohle dokonalé spojení ideálního vztahu, ideálního páru. Tady a teď. A ty cítíš, jak příroda se raduje s tebou, jak příroda se spojuje s námi a otevírá se své tvořivé, plodivé síle. Síla přírody se otevírá pro nás a my vdechujeme tuhle sílu přírody do sebe. Tuhle tvořivou, silnou energii, energii plodnosti, energii, která nám pomáhá tvořit krásný vztah, ale také nám pomáhá tvořit nádherné hodnoty, ať už pracovní, nebo jakékoliv jiné. Hodnoty rodiny, hodnoty práce, hodnoty práce na sobě. Vdechuješ tuhle tvořivou sílu přírody do sebe a cítíš, jak příroda se raduje s tebou ve své nejčistší síle.
důležitá je rovnováha. Muž je mužem, žena ženou, ale máme v sobě harmonii obou energií. Tam, kde je harmonie energií, tam je zdraví. Tělesné, duševní, fyzické, psychické, všech rovin. Tam, kde je rovnováha, tam je zdraví. A ty v sobě slazuješ oba principy. Principy energií mužské i ženské, bílé, černé, harmonii všech energií, díky kterým je náš šálek plný dokonalé energie. Nemáme nedostatku, nemáme nadbytku. Máme prostě akorát svou plnou část. A tam, kde je plná bytost, může potkat jinou plnou bytost. A to je pak ta dokonalost ideálního vztahu. Kdy umíš dávat a neočekáváš. Kdy umíš dávat a nečekáš, že musí přicházet odpověď. Ale ona přichází s radostí. Protože tak, jak dáváš ty, tak ji dostáváš. V okamžiku, kdy oba jsou úplní, celí, v harmonii a rovnováze, tam přichází dokonalost vztahová. Tam máš dokonalost nejen svého vztahu partnerského, ale i pracovního, kamarádského, protože si přitahuješ podobně nastavené bytosti. Tak jako my se tady scházíme, bytosti světla, které se radují z téhle úplnosti sebe sama. Pracujeme na sobě a tím pracujeme na svém vlastním světě. Uzdravujeme sebe, tím uzdravujeme svůj vlastní svět. Léčíme sebe, léčíme svůj svět. Zachraňujeme sebe a zachraňujeme svůj svět. Osvěcujeme sebe a tím osvěcujeme svůj vlastní svět. Staráme se o sebe a díky tomu jsme v rovnováze. Nepotřebujeme nic víc a nic míň. Máme svou vlastní vnitřní rovnováhu. A to je to nejcennější, co si můžeme sami sobě dát. To je ta nejčistší krása, v které jsme úplní sami v sobě. Vdechuj tuto radost a vydechuj ji k nám všem, protože jak s radostí vydechuješ k nám tuhle energii a sílu, ze stejnou radostí my ti vracíme. A tak ta energie rovnosti, čistoty, lásky, tvořivosti tady mezi námi cirkuluje. Jak vydáváš, tak se ti vrací. Mnohonásobně se ti vrací zpět. Vdechuj tuhle radost a vydechuj ji k nám všem. Vdechuj tuhle hodnotu, sebehodnotu, rovnováhu a vydechuj ji k nám všem. Tu nejčistší energii právě teď. Archetyp Boha a bohyně, knižky a kněze uprostřed našeho kruhu nyní pronáší poslední formulky. Jsi Bohem a já jsem bohyní. Jsme božské bytosti, z jejich posvátného spojení může vzejít nový život. Ať je dnešní noc a každá další plná lásky a touhy a bohové, posvěťte naši lásku tuto noc i po všechny další, které přijdou. A tak se svým partnerem, ať už skutečným, či tím, kterého si přitahuješ právě teď svým ideálním duchovním partnerem, se svou duchovní soulmate, s tím si pronášíš tento slib lásky. A tam, kde je skupina lidí v kruhu lásky, tam je ohnisko velmi silného pole lásky. A pojď, nyní touhle láskou, kterou tady společně kumulujeme a vytváříme, my všichni, rodina světla, pojďme naplnit přírodu a zem životem v lásce.
naše rodina světla tady nakumulovala tohle ohromné množství energie, světla a lásky. Tak to nyní vydechneme v tuhle posvátnou noc Beltainu, v tuhle posvátnou noc ohně a světla, vydechneme do prostoru kolem nás. Vydechujeme lásku k nám všem, k celé přírodě, k celé zemi, k celému tvoření a stvoření. Cítíš, jak naše energie vyzařuje do prostoru, vyzařuje celé matce přírodě, vyzařuje do celé své reality, celému svému okolí, rodině, blízkým, přátelům, všem, kteří touží po světle, po lásce, všem jim vydechujeme tuhle energii světla právě teď. Tak v dnešní večer, večer Beltainu, si tady v tom svém středu, svém kruhu vytváříme svou vlastní vnitřní rovnováhu. Rovnováhu, díky které nás nikdo a nic nemůže vyvést z rovnováhy, jak jsme si už řekli. Kdokoliv by tě chtěl vyvést z rovnováhy, ti ukazuje jenom vlastní nespracovanost, vlastní traumata, bloky, vlastní nepochopení k principu reality jako takové. Tam, kde máš svou vnitřní rovnováhu, tam máš svůj vlastní život rovnováze. Tady máš jedinou skutečnou tvořivou sílu. Sílu, kterou jsme si dnes očistili svým ohněm, ohněm Beltainu, a otevřeli jsme se tvořivé síle přírody. Síle přírody, která dává život. Síle hojnosti přírody, která přichází právě teď. Přichází období největšího světla. Část roku plná světla, hojnosti, úrody, nejkrásnější část roku je tu právě teď. A tak se společně otevíráme této hojnosti v sobě, rovnováze sebe sama. Stále sedíme v našem kruhu za Menhirů a avalonské světlo plápolá uprostřed našeho kruhu. Vdechujeme sílu tohoto očistného světla, tohoto očistného ohně, a vydechujeme ji k nám všem. Vydechujeme rovnováhu a lásku. My jsme ve své vnitřní rovnováze, ve svém středu, a tam i zůstaneme. Protože když pracuješ na sobě, měníš svou vlastní realitu. Měníš sama sebe. A to je to nejvíc, co si můžeš dát. A nejen v dnešní večer Beltainu, Filipo Jakubské noci, Valpružené noci, ale každý jiný den, každý jiný večer. Udržuj se v rovnováze a nikdo a nic ti nemůže vyvést. Ať už potom potkáš kdekoliv, kohokoliv, kdo ještě si hraje na hru ega, dokazování si, hru manipulací a moci, tebe se to nebude týkat. Ty si dokážeš udržet svůj vnitřní odstup, svou vlastní rovnováhu. Nenecháš se vtáhnout do těchto her. A nyní se vrací náš druid,
který každému z nás předá malý plamínek z našeho společného ohně a poté ho obřadně uhasí. Uhasí náš oheň s tím, že každý z nás si odnáší část tohoto ohýnku ve svém srdci. Této tvořivé síly, síly přírody, spojení s matkou zemí, ale spojení rovnováhy mužského a ženského principu v nás. A opět se vracíme zpátky k nám domů, do našeho prostoru. Vracíme se do svých bytů, domečků, tam, kde jsme dneska začali. Vracíme se zpět do své běžné reality. Přistáváme zpátky s vědomím toho krásného rituálu, který jsme si společně prošli. Rituálu světla, tvořivého ohně a lásky. Láska v tobě zažehla plamen rovnováhy, který si můžeš nést svým životem a rozdávat tohle světlo kamkoliv přijdeš. Ty jsi láska, ty jsi rovnováha. Tak v ní zůstaň ve svém vlastním středu, středu své rovnováhy, harmonie, středu svého napojení na Matku Zemi. Dnešní noc je magická. A tak jsme si tímhle společným rituálem zahájili dnešní noc, která bude samozřejmě vrcholit až za nějaké 2 hodinky o půlnoci. O půlnoci, kdy uhasíme své ohně a vydáme se ke spánku pod hvězdnou oblohou a zítra se probudíme do 1. májového dne. Probudíme se do měsíce lásky, světla, měsíce rození a zrození. A zítra dokončíme tuhle meditaci meditací lásky. Věřím, že svým partnery se potkáte pod nějakým rozkvetlým stromem a my si tady společně zítra vytvoříme svůj vlastní rozkvetlý strom, pod kterým se všichni aspoň takhle dálku obejmeme a políbíme. Předáme si energii lásky, energii života zítra na 1. máje. Na 1. máje, který je lásky čas. Ale nyní už přistáváme v sobě doma a vracíme se tam, kde jsme začali. Prožijte si krásně zbytek dnešního večera. S tím, co jsme si dneska nastavovali, jděte také spát. A zkuste si pojmenovat nějaké téma, které řešíte. Dnešní noc je tak silná, že možná ve spánku dostanete odpověď. Pojmenujte si to. A s otázkou na rtech usněte a uvidíte, třeba budete mít krásné sny. A teďka vás poprosím jako každý den, zahleďte svým světlem internet, nasypejte sem srdíčka, smajlíky, ohýnky, cokoliv, ať ukážeme internetu, jak tady tvoříme své společné světlo. Jako každý den, sdílejte to dál, posílejte dál informace o tom, že tady společně se scházíme, vykládáme, vracíme se do svého středu. Pokud jste ještě nedali, dejte like naší stránce Technika kvantového doteku Matrixu tady na Facebooku. Ať příště vidíte okamžitě, když dáváme nějaké novinky. Dejte odebírat náš kanál, YouTube kanál Kvantová terapie, protože zase tady zakotvuju sílu téhle meditace a bude uložena na našem YouTube, takže se kdykoliv můžete vrátit k tomuhle dni a kdykoliv se můžete napojit na sílu našeho dnešního společného setkání. Takže sledujte náš YouTube Kvantová terapie a dejte si ho odebírat a vždycky vidíte nová videa. Také náš instagramový účet Kvantová terapie. A případně sledujte můj soukromý profil Pavel Vondrášek. Pokud máte otázky, nebojte se ptát. Pokud chcete terapii, nebojte se si říct. Rádi vám pomůžeme. A stále
protože máme karanténu, platí naše akce Naděje a máte slevu 50% na naše krásně zpracované meditace a online kurz kvantových meditací www.kvantovemeditace.cz. Máte stále 50% na 13 meditací, více jak 13 hodin hudby a práce na sobě, kde máte tohle, co tu děláme, v daleko lepší a kvalitnější formě a zůstane vám to nastálo jako online kurz. Takže sdílejte tohle naše poselství, tuhle naše myšlenku. Mějte nádherný večer, večer Beltainu, večer vás, úžasných čarodějnic světla, vás, bohů a bohyň ve světle, kteří v sobě nalezli svou vnitřní rovnováhu. A prožijte nejen nádherný dnešní večer, ale i zítřejší den, zítřejší prvomájový den. Přeju vám, ať je plný lásky, pohody a krásného pochopení sebe sama. A já se na vás moc budu těšit zítra večer z Prachatic, kde se Žolim pro vás připravíme nějaké pěkné vykládání a potom vám udělám meditaci lásky. Krásný večer. Oen gati kameye, anebo namasté. Zřím vás, přátelé. Subham astu sarva jagatam. Šťastné, ať jsou všechny bytosti. Šťastné, ať jste vy, pokud chcete. Buďte šťastní, mějte se nádherně. Krásný večer, krásné ráno, krásný den, podle toho, že nás posloucháte. Mějte se nádherně, krásné, milé nyní a těším se s vámi zase zítra na viděnou. Mějte se nádherně a užijte si život. Ahoj.